Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes se to bude jmenovat můj sen, přátelé, protože vůbec celkově se mi zdál sen a chtěl jsem vám to tady sdělit vůbec celkově. Akorát jsem ho nepochopil, protože jsem měl prostě i strach z toho snu, že se to třeba stane a doufám, že se to teda nestane a bylo to sen nevěra, přátelé, u mý manželky. Docela zdálo se mi to jeden den a pak za týden se mi zdálo znovu to a docela jsem měl strach, tak jsem se ptal svý manželky, jestli to bude pravda nebo ne a ona říká, že ne, že budem spolu. Docela jsem měl strach, protože toto, když se člověku zdá, to je prostě, když jsem si to přečetl na internetu, tak tam je, že to je jako nevěra a tohle by se nemělo vůbec stát, když jsme si věrní, nevím, jestli to je prostě tak, nebo že se mám bát, nebo že se mám strachovat. A já si myslím, že toto je velmi zajímavý, i když jako nechápu to, jak mně se to může prostě zdát, přátelé. Takže jsem si řekl, že vám tohle řeknu, že s váma sdílím tady osobní věc, která je prostě důležitá pro mě a to manželství chci dál budovat, nechci tady nějaké tam dělat špatnosti, chci ho dál to vyvíjet a nechci prostě mít tohleto, tu nevěru. Nikdy jsem to neměl rád a nikdy to rád nebudu, tu nevěru, takže víceméně, pokud se ti zdá nějaký sen, tak mi to řekni. Řekni mi, jestli vůbec celkově se ti něco taky zdá takového, nebo jestli se ti zdá něco jiného, samozřejmě hrozivého třeba, dejme tomu. Tak mi to napiš do komentu, zatím se měj a zatím ahoj.